Dobrý den, moje jméno je Hana Štěpánková a já bych vám ráda ukázala, jak se připojit k videokonferenci přes Cisco WebEx. Důležité je říct, že k videokonferenci se můžete připojit doma, v kanceláři, ve škole, nebo i na ulici, nebo i v kavárně. Důležité je, abyste byli připojeni přes Wi-Fi, nebo abyste měli data k připojení. Ten, kdo videokonferenci pořádá, vám pošle pozvánku, buď e-mailem, nebo vám pomocí SMS může poslat takovýto odkaz, kterým vy se připojíte. Já už to tady mám připravené. Takže já jsem ten odkaz napsala, dala jsem Enter a ukázalo mi to, že se připojuju k videokonferenci Hany Štěpánkové. Protože nemám nic počítači nainstalováno z WebExu, tak tady musím dát Open, stáhnout, ono se mi to stahuje. Ta aplikace je strašně rychlá, jednoduchá. Tak dám otevřít. A pokud je videokonference otevřená, tak se za chvíli připojím. Dám tady svoje jméno. Třeba Pepa, svoji e-mailovou adresu a dám Next. Tuto chvíli se vidím na obrazovce. Zruším kameru a dám připojit se k meetingu. Vidím, ke komu jsem se připojila. Vidím, že jsem se připojila i jako Pepa, že to jsem já. Mohu mluvit a nebo mohu psát, mohu něco napsat. Takže připojení je hodně jednoduché a přeju vám hodně štěstí.